Yeah.
soubor Vesoviánek a já myslím, že zcela právě poputuje dnešní první čestné ocenění z rukou pana Miroslava Vaculíka do rukou pana Josefa Skalky, uměleckého vedoucího. Tak ještě jednou bych vás poprosil potlesk pro drobotinu z Vesovic. Manželů Skalkových a paní Vilinkové, že v tak malé obci, jakou v Řesovice jsou, myslím si, že mají bezmála 600 obyvatel. Takže je to, myslím, velká zásluha, že tady takovýto mini souborek, který pokračuje v tradicích, funguje. Určitě mi dá za pravdu i zde přítomný pán starosta. Výbor a zde. Takže, Mirku, je to tvoje.